non so se il vice capi ma in Leanza Vajer penso che Jaromír Šafář hodlá nasednout z konstrukce boxů. A už by to vše mohlo být v pořádku a přicházejí na řadu poslední dva, číslo 9 Kasmar a 10 Kalispur. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl pátý do dnešního programu cena DZT Struhařov Memoriál Miroslava Kocourka, rovina čtvrté kategorie na 1600 metrů pro tříleté nezvítězivší koně odstartován. Nejlepší start měl Rabbit Garsu, který se ujímá vedení, postupně ho dotahují soupeři, kteří odskočili zhruba 2-3 délky za ním. Na druhé pozici je tam Tiché, na třetí pak následuje Iris, na čtvrté pak Little de Barelier, pátá Latarmisie, na šesté pozici je favoritka Valmorel a se ztrátou pak zbylá trojice ve složení Kalispur, Be My Indian a Chasmar. Aktéři jsou už na konci protilehlé roviny a v čele je to stále zástupce stáje Rabbit Trhový Štěpánov, Rabbit Garsu s jockeyem Radkem Kopíkem v sedle. Na druhé pozici je to Tiché ze stáje Karin v sedle s jockeykou Vendulou Korečkovou. Aktéři točí do oblouku před cílovou rovinou. Na třetí pozici za Tiché je tam pak v první stopě na bariéře Iris. Ze stáje Filipův kůň s Evou Buriánkovou v sedle. Na čtvrté pozici tam je pak Little de Barelier, ale teď už se tam posunula favoritka Valmorel, ta je tedy čtvrtá, Little de Barelier na páté pozici, šestá Latarmisie a se ztrátou zbylá trojice ve složení Kalispur, Chasmar a Be My Indian. Vedoucí koně už ve třetině cílové roviny, posledních 400 metrů, v čele dostihu stále Rabbit Garswood před útočící Iris, na třetí pozici se snaží přiblížit favoritka Valmorel, na čtvrté bojuje Latarmisie, pátá je Tiché, na šesté pozici Little de Barelier, posledních 200 metrů do cíle, teď se Iris dostala do čela, ale z vnějšku má rychlost Valmorel, Iris, Valmorel a Rabbit Garswood, na čtvrté pozici pak za nimi Latarmisie, ale teď už je jasné 50 metrů před cílem, že Iris získá první životní vítězství a Eva Buriánková také. Iris první, druhý Rabbit Garswood, třetí Valmorel, čtvrtá Latarmisie a pátá Tiché. Viděli jsme pátý dostih dnešního programu cenu DZT Struhařov Memoriál Miroslava Kocourka a zatím neoficiálně dvojnásobné premiérové vítězství, protože zvítězila klisna číslo 4 Iris s jezdkyní Evou Buriánkovou.